13. Ve 13.00 se bude konat porodnice u Apolináře. Akce, která se jmenuje Jednička na startu, a nelekněte se toho data. Pátek 13. bude tentokrát velmi šťastný. Medici. No, tak rozhodně se těším, že uvidím v pátek 13. na akci Jednička na startu jejich mimoškolní činnost. Ale já teda nevím, kde na to berou čas, protože pro mě medici rovná se přímé rovnítko strašně moc učení. Obdivuju vás. Rozhodně benefiční kalendář. Váš benefiční kalendář, který stojí pouhých 150 korun. A když se těch 150 korun spojí s dalšími mnoha 150 korunami, tak podpoříme opravdu dobrou věc. Tajemství. Protože nikdy nevím, co přesně na vernisáži bude. A jestli vy to máte stejně, tak přijďte, společně to objevíme a navíc ještě pomůžeme dobré věci. To je rozhodně pocit bezpečí a lásky. Takže prosím, pojďme společně dovést děti domů. Divadlo na Fidlovačce. Divadlo na Fidlovačce strašně rádo pomáhá potřebným. Takže jsme hrozně rádi, že můžeme společně s vámi pomoci těm dětem, které to opravdu potřebují.